Hello, já jsem Gotui a nevítejte u dalšího replay z World of Tanks, ale u něčeho úplně jiného, a to u hry Call of Duty 1, hry, která vyšla asi v roce 2003, a je to v podstatě takové World of Tanks, úplně akorát, že nezdíte v tancích a nemůžete to evidentně zničit svítilny. Tato hra je první ze série Call of Duty, a je to jedna z mých nejoblíbenějších her z této série. Bohužel od čtyřky. Ojojoj. Od čtyřky se ta hra začala ubírat poněkud jiným směrem, než se mi líbilo. A tu již nebudu říkat, že ty hry byly špatné, jenom už to bylo, jak říkám, trošku jiným směrem, než se mi třeba mně líbilo. A tudíž mohli bychom trošku. No, už je mrtvý, vidíte, to v nových CODčkách nejvystřelíte puku z zásobníku. A ještě žije, tady jsem ho trefil s tak dvěma ranama, už je mrtvej. Tyto hry byly poněkud více náročné a takticky, řekněme, realističtější a byly umístěné do druhé světové války, na rozdíl od těch moderních, kde je to nějakých zabíjení ruských prezidentů a to takových hodiny, to mě ani moc nezajímá, popravdě. Takže skutečně bar, že ty zbraně, když jsou silný, skutečně silný jsou bar, vidíte, že tady je hodně silný. A ještě bych chtěl říct, že tady to není první mise. Je to mise asi sedmá nebo kolikátá, já jsem borecky vybral právě tu asi nejtemnější, co to vůbec jde. Takže doufám, že něco uvidíte. Já jsem se snažil zesvětlit světlost na max, ale ona ta hra je nějaká bugová a mám ji nějakou temnou. Taky vidíte, že tady v těch Call of Duty ještě nebyl žádný systém vydechávání, takový ten, jako že dostanete pár ran, červená obrazovka, pokud to si vydecháte. Nic takového. Tady jsou klasické lékárničky a to. Wow, já jsem si říkal, že nějaký nebude, ale byl tu. Tady vidíte, bral jsem klasickou lékárničku, tady hákový kříž, na to bych se asi neměl koukat. Hej, to rádi. Ne, asi ne. Bohužel. Každopádně, hele, není tady nějaká. No, tam nejde vyskočit. No, bohužel tady v těch hrách ještě nebyly bonusy nějaký skrytý, což se mi na těch nových třeba líbí. Jsou nějaké skryté bonusy, tady bohužel ne, ale každopádně tady ty hry byly. Bylo to něco jiného, no. Tady to byla v podstatě, bych řekl, že doba, kdy se vývojáři ještě museli mnohem víc snažit. Protože v tu dobu, kdy vyšlo tady to Call of Duty, prostě vedlo tady ty váleční střílečky, jasně Medal of Honor, vlastně skoro žádný jiný, ani moc jich nebylo ostatních. Ajej. A tak se museli hodně snažit ty vývojáři. Neříkám, že teď se nesnaží, ale teď už mají prostě dominantní postavení na trhu, tak už nemusí tolik jako třeba v té tehdejší době. Tady ta mise je za mise, kde poprvé potkáváme kapitána Price slavného, kterého by měli všichni fanoušci série Call of Duty znát. Myslím, že snad byl i ve čtvrtém díle. Možná i v Modern Warfare 2 byl, to už si nepamatuju. A trojku jsem ani nehrál už nikdy. Takže to vůbec nemůžu vědět. Každopádně tady ho zachráníme, on je tady v tom zámečku, jak to tady popisují, měl by tu být ještě s nějakým majorem, který ale nikoho nezajímá, všechny zajímá jenom kapitán Price samozřejmě. A tudíž si to tady ještě okouknem, tady samozřejmě nic není, a tudíž vyrazíme za jeho záchranou. Taky první díly Call of Duty 1, datadeskyničce se United Offensive a 2 byly inspirovány poměrně sérií HBO Bratrstvo neohrožených. A to rozhodně není špatně. Třeba tady ten kapitán Foley, to je v podstatě, já už si nepamatuju ty názvy toho těch men z Bratrstva neohrožených, ale tady to je v podstatě jaký ten, jakoby jak byl v kapitán Bratrstvo neohrožených. První, teď si říkáte, že něco takový jako záchrana na zámečku, to tam v té Bratrstvu neohrožených nebylo, ale oni tady jsou ty mise rozděleny do takových celků. V podstatě, jako dalo by se říct, kampaní, které na sebe až tolik nenavazují. Jsem to trošku zámil, já neříkám, že jsem v tom dobrý vůbec, ne, ještě jsem to dlouho nehrál.
Ty jo, ten byl nějak, musel dokončit animace, až pak se mohl zastřelit. Každopádně vrátíme se k tomu, je to rozdělení do různých takových kampaní, které jakoby na sebe moc tolik nenavazují, ale ty jednotlivé mise rozhodně ano. Máte třeba misi, kdy jedete autem někam a pak pokačujete, dobijete to něco a pak to zase bráníte. A takhle to na sebe navazuje. Ty první mise byly v Normandii, bylo tam třeba úplně to samé, jako bylo v Bratrstvu nožních, tam taky byly nějaké té, že museli zničit ty kulometné pozice a pak třeba vyřazovat ty flaky 8 a 8. Je tady hodně takových momentů, co to bylo, a taky spousta těch tady těch singleplayerových map, v podstatě těch misí, byla použita potom v Call of Duty 2 pro ty multiplayerové mapy. Což je rozhodně fajn. Tady přepne na Thompsona, protože tady je to přece jenom na, bude na vyšší vzdálenost a tu už se mi to zdá efektivnější než třeba Bar. Ale Bar je super. Ježiš, to byl můj. Ono tady se mi to líbí, prostě, že ty zbraně jsou takové účinnější, že třeba je tady FG42, což je taková v podstatě... já o té zbraně moc nevím, ale je to asi taková MG42 v trošku kapesním podání. A ta je hodně účinná, jako má strašně kope a má málo munice. A jenom 20 nábojů ze zásobníku a celkově má taky málo munice. A když si nastavíte z automatický palby na poloautomatickou, což se dělá MK a pak jenom pálíte takhle, tak ona zabíjí jednou ranou a ještě má už dalekohled, tudíž můžete to používat v podstatě jako jakou ostřelovačku. Bohužel já jsem ji měl v té předchozí kampani a do té další se mi to nepřeneslo, ale dali mi za to Bara a to je taky velice dobrá zbraň. Taky můžete si všimnout, že tady to bylo ještě takové klasické, že tady ty granáty nebyly na Gčku, ale byly to jako třeba podobně Battlefieldu 1942. Jste si ho museli vybrat. A ještě tady nebyl žádný sprint nebo to. Sprinty v hrách překvapivě. Nevím jak před to, ale v Call of Duty jedničce ještě nebyly, ale v Call of Duty United Offensive byl takový sprint. Jak vidíte vlevo dole tu ikonu toho panáčka, tak to byl indikátor toho, kolik jste měl ještě sprintu. Tyjo, to z tebe jsem úplně přehlíd. A ten sprint tam byl, potom v Call of Duty 2 už nebyl, nevím co se, proč to udělali, že tam nebyl. Každopádně to tak nebylo a fejnová přikrývka, taky bych si jakou pořídil, ovšem s českou vajkou na to samozřejmě. Sebrali jsme dotčené dokumenty. Co jsem ještě chtěl říct, že tato hra už je samozřejmě velice stará, už to bude asi 10 let. A tudíž nepodporuje tak úplně moderní rozlišení, ale vy vidíte, že to tady hraju na normální rozlišení, jako mám na svém notebooku. To je tím, že jsem si to nastavil v konfiguračním souboru. A skutečně ta hra jako samo o sobě, ta hra, jak řekl bych, celkem v pohodě. Ale když se kouknete třeba na kompas, tak to už tak v pohodě není, ten je roztáhlý a načítací obrazovky to je úplná katastrofa. Ale jinak jako samotná hra je v pohodě, takže tady nejsou tady žádný textury roztáhlý nebo to. Každopádně taky si můžete všimnout, že když mě střílí, tak mi zatím ubývá zdraví hodně rychle. A o to ani tolik nejde, ale že se mi zvedá muška, tu již je prakticky nemožné trefit, takže musíte skutečně postupovat celkem v klidu a opatrně. A taky tady v tom byl ještě quick save, no, tady v tý super, ty quick save mám velice rád. Jsou fajn. Jo, možná tady budou trošku záseky, protože teďka stahuju, instaluju ten test server na World of Tanks. Tak teď jsem to nezahrál úplně dobře. Tudíž on se pak bude pravděpodobně ještě sám instalovat a to by mohlo způsobit trošku sekání, tudíž kdyby se to taková nešťastná událost stala, tak to pravděpodobně pauznu. A teď vidíte, já jsem ztratil poměrně hodně zdraví, což se mi moc nelíbí. A teď to radši zahraju trošku opatrněji, přesně jako třeba bylo to v Tanks a asi se vrátím nápadně rychle. Se vrátím tady pro tu velkou lékárničku, co tu byla. Která mi předá 50 zdraví. Jsou tady ty velké, co přijí 50, ty takové ty zelené, ty nejčastější přidávají 25. Pak jsou tu ještě malinké, takové jakoby kolečka, takové salámky, které vám přidají, myslím, že 5 zdraví. Ale nejsem si úplně tím jist. Tady pořád vykopávají mi ze zadkem nějaké dveře a se bojím, kdy mi vkočí dozad.
Jo, tudy myslím, že má mít, tak já se ještě vrátím pro nějakou lékarničku, která tu snad doufám bude. Ona vypadá kolikrát i z nepřátel. Oj, to tam přišlo nějaký auto. Samozřejmě tady nejdou vykopnout dveře nebo to, ani fyzika, nic takového tu není. Ani to, že jsem lékarničku skutečně sebral, že z nich vypadla. Už mi pomalu začíná docházet munice do Thompsona. Pokud skutečně dojde, tak si ji vyměním za MP40, která je taky věc dobrá zbraň. Oj, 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 oj. Vždycky v klidu opatrně. Oni jsou všichni mrtví. No jo, Barry je účinný. Tak ještě někdo se přepne na tom snad. Oj, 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 ještě někdo, jo. Mám asi tak 1% zdraví. A už nemám ani to. Takže doufám, že se to tak nějak nápadně tam uložil. A díky bohu ano. Naštěstí jsou tu i automatické savey, jinak bych byl pěkně na... Jinak bych byl pěkně v kaši, no jo, tamhle jdou ty hezy. To bylo touto, co jsem předtím slyšel. Ty zabil nějakého mého spojence, tu již tam aspoň sebral munici pro tom sna. Což je fajn. Byla munice pro bar, vůbec bych se také nezlobil. Doufám, že mě jako slyšíte dobře, já jsem to testoval předtím a ty zvuky jsem snižoval hodně, takže myslím, že by to mělo být snad v pohodě. Ale pokud mě při střelbě neslyšíte, tak se velice omlouvám. Oj, oj, oj. Já jsem byl znervózněn tím, co to tam něco řval, nikdo. A díky mé nepozornosti jsem ztratil velikou část zdraví. Ale to nevadí, protože jedna vypadala lékárnička a to můžeme hrát zase opatrněji. Což ovšem pokud s takovýma sebevražednýma Němcama, co tady na mě nabíhají, nepůjde až tak dobře. Připomíná mi to ty nuby z World of Tanks, co na vás najedou a jim úplně jedno, že přitom ztratí veškeré zdraví a hlavně, že... Tajná místnost, super. Ale hlavně, že vás velice poškodí. No jo, tajná místnost, super. Máme tu takové fajnové fešné pagáty. A hezké rádio a nějakého Němce, co tady žve. Nebudeme plýtvat munici. No jo, já jsem tě slyšel, ty svý. Naštěstí těch lékárniček je tu plno. Mimochodem nacházíme se kdesi v Bavorských lesích. Tato mapa mi teda moc neřekne, ale měli bychom být někde v Bavorských lesích, jak už jsem říkal. Řečeno, nemám tušení, co to je. A máme tu nějaké hezké bedny. Tam pravděpodobně pašují alkohol a doutníky a jiné takové zábavné věci. Máme tu nějaké plakáty, na který je muž, který mu úplně jedno, že chodí za ním vojáci jeho spojenci a vybuchuje to a dostávají na zadek. Klasický Polák z World of Tanks. A tady vidíte, že v této hře jsou taky tanky. Tady vidíte Tigra. To je, myslím, že, nebudu se strapňovat, já tuším, co to je, ale nechci se strapňovat, ojojoj. Tam je chlapec. Tady je taky velký pán. Víte, že to skutečně tady to stáhlý není, takže akorát jenom ty texty a to. No jo, teď jste přišli akorát hezky naskriptovaně, když já jsem to tady vyčistil, co? Až tak to vyděláte. O, tady. Myslím, že tudy mám jít za kapitánem Pricem. Já už jsem tuto hru samozřejmě hrál. Ale to už bylo delší dobu. Ne teda v tom roce 2003. Ale asi tak před kolika lety, 6 možná. Je to dlouho. A toto video může být jediné z Call of Duty 1, ale také nemusí, to záleží především na vás. Na vás a řekněme na vašich komentářích a počtech lajků. Přece jen pro 30 lidí to mojí dnešní situaci nemá moc cenu dělat. A oni tady evidentně dají nálož na ty dveře, takže bych měl radši rychle utíct a schovat se. A za nimi by měl být kapitán Price. Oj, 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 on tam má MGčko a už je snad mrtvý. Ano. Ne, není. Jenom zraněný. To radši bar, ale teď už jsem zabil. Tu ještě nějaký nácek tady. Ne. Jo.
Ahaha, síla tom snad. A tady už někde bude zběrovaný, zmácaný. O, karnička, kapitán Price, jíte tady. Má trošku málo života. Je to on, nechte se zmást nějakým jeho výrazem, ale je to skutečně on. Je to samozřejmě Brit a má i takový přízvuk. No, najednou úplně jde, dostane pušku a už jsem blíží celkem v pohodě. Takový sympatiák, no. Co to asi bylo? Tak. Už asi přepnu se na bar, protože to je takový zábavnější. Máš Garanda, jo. Schválně si ho v pozdějších misích vyměníš za ten... Ojoj, za Enfielda. Uvidíme, ne, bar. Pojď, umři. Pokud nevíte, co bar znamená, tak je to zkrátka z Browning Automatic Rifle. Což je v podstatě Browningová, co byl ten pán. Co to vynalez, automatická puška. A evidentně má mít tudy. Tudy půjdu. Zmasakruji tady toho Němce, tady to taky a tady to taky. A tam už jsou moji hoši, co tady na mě hezky čekají a velice kvalitně to tu kryjí. Zatímco oni se tady poflakují u okna, tak mi všude z dalších ostatních dveří mi tam přichází. No, najednou se nemůžeš chodit. Před chvílí to se těch běhalo v pohodě. Samozřejmě, že on je nesmrtelný, stejně jako ty důležité postavy, jako třeba kapitán Foley a Sergeant Moody. A pak jsou tu ještě takový, co jsou smrtelní a ty umřou právě, když na nich střílí a můžeme po nich pak získat to. Můžeme od nich získat zbraně a oni tam pak přijdou a přichází hezky vaši spojenci, další za ně. Winston Churchill tady má nějaký hezký proslov, já mám češtinu, tady jsem si stáhnul i na to, ale čeština není tu diakritika, jak vidíte, i tady ty načítací obrazovky jsou v češtině. Ale tady je hezký právě prostažení, že tady to není úplně, jako je to čitelný cajk. A teď je zase vidět, že jsme koukám z Bavorska utekli do Rakouska. Vera Ingrama evidentně unesli. Stasworth, no nemám vůbec tušení, kde to je, ale víte, že v této misi jsem se snajperkou. Jojo. Takže vy všichni budete projíždět si v klidu a já vás musím krýt. Ne? To je fajn. No jo. Ale nevím, jestli udělám tady tu misi. Takže čeho hlavně nemám tušení. Jak dlouho trvala ta první. Ale docela mi to baví, tak proč nepokračovat dál. Zase je to noční mise, protože tak my to děláme tady. Říkal, že mám zabít, nebo jo, mám je zabít. Tak jo. Tady nebylo žádný shiftování a zadržování dechu díky tomu. Teď evidentně jsem spustil alarm, ale zabil jsem ty stráže pěkně a už můžou moji hoši projít. A je to na čas, jak vidíte. Když, což mi zajišťuje, že tady ta mise nebude moc dlouhá. To je fajn. Rychle jděte pro majora. Bohužel ty nějaký krycí prvky, jako nějaký to plížení a to tady není až tak super. Takže když vystřelíte se sniperkou z buch, jaký zdálenosti, jak nepřítel hned vidí, odkud jste přišli. A teď myslím, že možná trošku přicházel ten čas, kdy to World of Tanks už se hezky instaluje, protože cítím jakési záseky. A myslím, že to je dobrý čas pro to ukončit toto video. Takže jsem si u hru uložil. A pokud se vám teda video líbilo a chcete, chtěli byste i další z World of Tanks, a to samozřejmě také, ale pokud byste chtěli další videa z Call of Duty, tak dejte like. Napište mi případně komentář, jak se vám to video líbilo, já jsem byl Gotwi a čau.